Po desáté je úvodním meetingem zimního poháru Hradíško. Samozřejmě startují jako první Vozotajci dnes. Milan Dome s vítězem kategorie dvojspěží, dvě excelentní kola. Bylo to opravdu tak snadné? Jo, bylo to snadné. Toto jsou suproví koně a jenom, jako byl plán, první kolo jet rychle, čistě, no a druhé kolo už jsme si jenom pohlídali. Pojďme se podívat na tráť, která byla dnes Hradíšku připravena. No tak tráť je dobrá, no tak já jedu nakonec, no tak povrch bylo už horší, ale dalo se to. Jako a maratonka perfektní, no tam ta desítka, no když to člověk umí si najet, no tak to bylo jednoduchý. Jinak tady nic jiného nebylo. V loňském roce v prvním kole 3 chyby, ve druhém potom 2 chyby, letos úplně jiný obrázek. No, tak musím poděkovat dětskám z našeho jezdeckého oddílu, protože oni ty koně přijezdujou. Takže celou zimu na nich jezdili, já jsem je měl dvakrát za příhlí, no. Takže musím jim poděkovat všem. Skvělý vstup do letošního pohárového ročníku. Loni jste slavili vítězství v kategorii dvojspěží, takže letos saháte po dublu. No, budeme se snažit, uvidíme, jak to půjde. No. Držíme palce každopádně. Jo, děkuji.